Úterý je tady, 6. hodina je taky tady, což neznamená nic jiného, že začíná Pusa od muzy. Ano, ano, a dneska mixujeme koktejl, kulturní, jako vždy. A jaký budou jeho ingredience? Například se mrkneme a otočíme se za premiérou v divadle Na zábradlí, a to premiérou inscenace a hry Báby. Nebo taky se mrkneme na knižní novinky, na CDčko, které teďka hýbe srdcemi lidí. A taky na divadelní spolek Masopust, a nebo na filmovou premiéru filmu Šťastná. Takže dopepříme to samozřejmě ještě nějakými těmi novinkami a tím, co se chystá. A já myslím, že nás čeká fakt bezva super nápoj kulturního dění. Takže vyrážíme na to, jdeme na to. Já vám pouštím novinku na M-rádiu a vy si užívejte hezký úterní pohodový večírek.